Projdeme si rychle výhody. Příležitost dekády v perspektivním oboru obchodu s drahými kovy, nadstandardní provize, atraktivní produkt, na který slyší lidi ve 130 zemích světa i mnoho bohatých lidí, práce i na dálku, klidně i od moře. Wow. Jsem Stanožák ze společnosti Auvesta a pracuji jako manažer náboru nových partnerů v České a Slovenské republice. Na novou pozici obchodního manažera hledáme lidi bez omezení věku, kteří se chtějí rozvíjet, podílet se na něčem velkém a být spravedlivě oceněn dle výkonu. Je to opravdu atraktivní pozice, budete komunikovat se zajímavými lidmi, otevírat depozity drahých kovů, budovat obchodní týmy a ovlivňovat stav věcí okolo nás. Naším posláním je pomoci každému maximalizovat jeho individuální prosperitu. Hledáme někoho, kdo má pořádný tah na branku, je poctivý a pracovitý, má zkušenosti s obchodem, aby nám pomohl co nejlépe využít naše příležitosti pro klienty v Česku a na Slovensku. Nemusíte mít nutně zkušenosti s produktem, rádi vás to naučíme. Obchodním partnerům dáváme velkou podporu v obchodu s našimi online nástroji. Hodně práce uděláme za vás a ušetříme vám tuny času, které můžete místo toho strávit se svou rodinou anebo ve svých koníčcích. Pracovní týden budete mít, jak si jej naplánujete. Vzdělání zdarma a osobní rozvoj samozřejmostí. Naučíme vás, jak pracovat chytře a ne víc. Pracovní volno si berete, kdy to opravdu potřebujete. Máte neomezený kariérní růst bez nutnosti být kamarád se šéfem. Pracujte chytře a podnikejte s německým lídrem v oboru. Provize se mohou dostat i do několika set tisíc korun za měsíc. Práce s námi je velmi zábavná, jsme lidi, kteří milují obchod, lidi a výzvy. Máme 13 let zkušeností z oboru a přes 26 let zkušeností z obchodu a podnikání. Takže jestli vám to zní zajímavě, neváhejte a pošlete mi váš životopis na e-mail.